Je první den tvrdoníckých slavností Podluží v písni a tanci. V 8 hodin zazněla znělka festivalu a vše bylo slavnostně zahájeno. Při našich toukách s kamerou jsme potkali pana starostu Tvrdonic Zdeňka Tesaříka a zeptali jsme se jej na jeho dojmy ze zahájení. Tak je to určitě velká folklorní událost a samozřejmě společenská událost, protože se tady potkává spoustu známých osobností a kamarádů a mají možnost nejenom si zaspívat, ale určitě se i pobavit. Myslím si, že je dobře, že v těch Tvrdonicích to pořád přežívá i ty období, které nebyly třeba přímo příznivé, ať už v těch třeba 50. 60. letech, tak samozřejmě i po těch 89. letech, kdy se lidi vrhli na jinou kulturu, ale myslím si, že to všechno se přežilo a v nás to tady prostě na té Moravě je a myslím si, že je to velmi dobře. Překvapí každý ročník, už nemůžeme říkat, že nás překvapí počasí, to je taky kolorit tvrdonských slavností, ale myslím si, že se pořád rozvíjí ta naše identita a rozšiřujeme to i třeba na to sjíždění na těch koních, ta chasa, kdy je to stále víc naštěvované, takže snažíme se rozšiřovat ten repertoár nejenom přímo tady v amfiteátru, ale i tím zázemím pro ty návštěvníky, ať už nejenom vínem, které je tradiční na té Moravě, ale samozřejmě jídlem a jsou tady i prezentovány řemesla, takže je to taková širší nabídka, není jsou to pouze písničky a tance. Přání si myslím, že je určitě jediné, ať to tady nám na té Moravě zpívá, ať lidi ten folklor, ty písničky mají neustále rádi. To si myslím, že by se mělo na ty generace přenášet neustále dál. A to ostatní, ať už počasí, nebo to dobré jídlo a víno, to je pouze už jenom doplněk k tomu, aby jsme jaksi pocítili tu identitu, že patříme na tu Moravu a je to tady naše. A je to ze srdíčka. Podluží v písni a tanci neznamená pouze místní písničky, ale zve i soubory ze zahraničí. Při rozhovoru s kapelníkem Záhorienky Jarou Fišerem jsme se dozvěděli, že spolupráce mezi Moravou a slovenským Záhorím je naprostá samozřejmost a Záhorienka je kapelou v skutku mezinárodní. Záhorienka je z celého Záhora a půl kapely chodí z Moravy. Takže taká záhorácko-moravská kapela fungujeme v tomto novém zložení. Po 25 rokoch nastala taká obměna v podstate generačná, tak fungujeme v takéto zložení 4 roky. Tak, v Tvrdonicách sa nám hrálo výborne, pretože my sem, aj keď tu nehrávame, tak každý rok sem jezdíme. Máme tu naše kamarádky, sestry Janotovi a proste chodíme sem sa ako podívať každý rok. A tento rok sa nám podarilo, že proste tu hrajeme. Takže super. Tento festival je také o propojování a spolupráci. Koncert Záhorienky to prokázal jasně. Právě o tom nám poví zpěvačka Alena Rapáčová. Zpívalo se mě báječně, protože jsme v kraji, kde tady tuhle muziku mají posluchači moc rádi. V podstatě, když si vzpomenu na své začátky úplné, ve svých 18 letech jsem zpívala se Starohorkou ve Velkých Pavlovicích, takže jsem trošku načuchla tady tím krajem a myslím si, že je to tady fajn a je dobře, že tu muziku mají lidi rádi. No, tak byli jsme 3 zpěváci, protože moderátor dnešního večera tady v Tvrdonicích Karel Hegner v podstatě mě tak nějak jaksi pomáhal při mých začátcích, když jsme s Galanečkou zpívali, takže jsme spolupracovali nějaký rok, 2 roky možná, no a známe se od té doby velice dobře, no a protože to je výborný zpěvák, tak společně se mnou a s mým kolegou Liborem Cupalem, který se Záhorienkou taktéž zpívá a zpívá i v Šohajích, tak jsme to dali do 3, já myslím, že to vyšlo. Tak já si, když mě řeknou, já nikdy nejdu, když mě nikdo neřekne. Nemám jako přijdu, že bych přišel a řekl, prosím vás pěkně, pusťte mě zaspívat. To jsem nikdy neudělal a nikdy neudělám, až mě osloví. Tak zase, a když to znám, tak nemám problém, velmi rád si zaspívám. To tak jako samozřejmě neodmítnu. A jak se u nás cítil Karel Hegner, zpěvák a moderátor dnešního večera? Já mám zatím teda bezvadný pocit, protože mám radost z toho, že přišli lidé, to je jedna věc. Jedna věc je další, že nám přeje počasí a další věc mám ze setkání úžasných muzikantů, protože ať to je Záhorienka, ať je to Zlaťanka, ať to bude Tufaranka či Lekrůtí, tak to je kapela jedna vedle druhé par excellence. Takže z toho má člověk radost a samozřejmě i z těch mladých, kteří začínali, protože to je ta naše úžasná budoucnost. budoucnost. A prostředí tady je ve Tvrdonicích krásný, to nemá chybu. Tak jsem velmi rád přijal to pozvání, protože já jsem srdcem Podlužák, můj tatínek byl ze Staré Břeclavy a já jsem každý prázdniny, když jsem byl dítě až do vysokoškolských let, tak jsem jezdil každý prázdniny do Týnce, tady do vedlejší dědiny. A tady ve Tvrdonicích jsem hrál taky proti Tvrdonicím fotbal kdysi, tak jako 10-letý, 11-letý, takže srdce mám tady. Já si myslím, že už tím, že to existuje, že už je to 63. ročník, tak já si myslím, že to je přání, které trvale probíhá a že tady není potřeba si něco říkat, jenom ať to všechno zůstane tak, jak je, ať je to zachováno a ať se i naši potomci mohou radovat z těch krásných písniček, krojů a zkrátka z celého toho folkloru, který tady už trvá hodně, hodně dlouho. To byla všechno krásná přání a vyznání. I my v RTVJ přejeme festivalu, aby nadále vzkvétal a těšíme se na další setkání při 65. ročníku v roce 2017.